Hi everyone, ahoj všichni. Vítejte u promluvy číslo 5, která navazuje nepřímo na promluvu číslo 4, ve které jsem hovořil o třech elementech zdraví, o zázraku dobrého zdraví. Já to jenom v krátkosti připomenu a pak se vrhneme na téma této promluvy. Takže co jsou to tři elementy člověka tvoří? Co jsou to tři elementy zdraví. Člověka tvoří tři elementy. Jedním elementem je hmota, to znamená tělo, dalším elementem je duše, to znamená ta naše intuice, a třetím elementem je mysl, to naše ratio. Pokud tyto tři elementy budeme dostávat do harmonie, o čemž právě hovoříme v promluvě číslo 4, tak můžeme mít vlastně dobré zdraví prakticky pořád. Tak. A nyní chci hovořit o tom, v čem spočívá zázrak nápravy. Víte, hovořil jsem o třech elementech. O tom, že musí být harmonie. A zázrak nápravy spočívá v tom, že změním-li jeden z těchto elementů, nebo jednání v jednom z těchto elementů, dochází k nápravě. Nelze si myslet, že budu pracovat na jednom elementu a na druhém elementu budu dělat furt ty samé chyby. Dám příklad, co znamená. Konkrétní příklad. Kouřím. Abych se trošku postaral o tělo, dodám tělu vitamíny, dodám tělu nějaký léky, ale furt budu kouřit, to znamená nezměním myšlení. Tohle nevede k harmonii v tom trojúhelníku, tohle vede jenom k natahování provázku. A díky prostě péči o tělo se lehce povolí, ale tam se stále natahuje a stejně prostě vzniká to pnutí. Takže zázrak nápravy, to je to, o čem jsem chtěl hovořit, je změna myšlení, změna návyků. Bohužel to je to, co mnozí lidé nechtějí přijmout, ani to nepřijmou, a proto jejich škuner klesne ke dnu. Ano, stane se tak. Protože tohle je vlastně celé o tom. Vlastně zdravotní problémy jsou o tom, aby nás vrátili na cestu, po který máme jít. A je to, ať se to někomu líbí nebo ne, je to cesta ke stvořiteli. Protože když jsem hovořil o těch třech elementech, tělu, mysli a duši, tak duše je tou věčnou energií, která se znovu zrozuje do nových těl a žijeme takzvaně mnoho životů. Říká se tomu reinkarnace a tak dále, ale tato duše vlastně jde od počátku k Bohu, ke stvořiteli, jakoby v mnoha životních zkouškách, v mnoha tělech. To znamená, když my, co jsme teď, jakoby tato fyzická schránka, třeba dám konkrétní příklad sebe, abyste to lépe pochopili. Když já umřu, jakoby moje mysl, moje ego a moje tělo se promění v prach, ale duše, energie zůstává a zrozuje se do nového těla, do nového ega, které si nepamatuje ty předchozí životy. Je dokázáno takzvanou regresní terapii, že ty minulé životy jsou. Lidi díky regresní terapii si vzpomínají na ty minulý životy, dokážou je popsat a dokážou říct, co kdysi byli. To znamená, že každý z vás zažil x minulých životů. Ale samozřejmě nepamatuje si na ně, protože to je účel, nepamatovat si na ně, protože ta duše se zrozuje do nového těla stále znova a znova a jakoby její mysl je čistá. Ona si načítá na svůj,
já to nazvu hard disk, prostě všechny ty svoje zkušenosti, ale ten hard disk je jakoby takový oddělený partition, oddělená část, prostě takový, řekněme, cloud, když použiju IT výraz. Takový záložní disk, na který se nahrávají všechny tadyhle ty minulý životy, ale ten život, co žijeme, tak ten je uzavřený na jiném disku. A když umřeme, tak se to jakoby přehraje na ten hlavní disk a člověk se zrodí do nového těla a dostane zase jakoby maličký hard diskčík, na který se nahrává celá ta jeho zkušenost, než umře, a zase se to nahraje na ten velký hard disk té duše. A takhle to vlastně pokračuje až do doby, jak já se domnívám, nejsem si jistý, jestli je to tak, když se teda ta duše vlastně dostane ke stvořiteli. Otázkou je, co se děje pak. Domnívám se, že pak nastává opět neskromně, že duše se stává sama stvořitelem. Že už prostě postoupí jakoby na vyšší level, kdy se sama stává stvořitelem, sama se stává bohem jistých vesmírů. Domnívám se, že je to tak. Otázkou je, jestli to tak je. A otázkou je, jestli třeba s postupujícím věkem či životní zkušeností nezměním názor na tohle, ale zatím se domnívám, že je to tak. To znamená, duše na své dlouhé cestě, a proto právě duše mají různě dlouhé cesty. Někdo potřebuje 1000 životů, aby se dostal ke stvořiteli, někdo 300, někdo 1 milion, těžko říct, jaký je to číslo. Ale proto ty cesty jsou různě dlouhé. To není jedna určená cesta. A vlastně principem je, aby ta duše měla ke stvořiteli co nejkratší cestu, to znamená, aby člověk ve svém životě dělal co nejmíň chyb. To je ta zábavná část vlastně našich životů a to je to, o čem to tady celé je. Je to o tom v této škole života se učit, poznávat. A když děláme chyby, vrací nás to zpátky, anebo nás to prostě uzavírá do, nebo odklání na slepé cesty. Často právě skrze zdravotní problémy. A teď se vracím k tomu, o čem jsem vlastně mluvil na začátku. To znamená zázrak nápravy. Ať se to někomu líbí nebo ne, hmotná součást člověka, to znamená léky, vitamíny, všechno je fajn. Určitě nepodceňovat, protože to je důležitá součást, doktoři a tak dále, určitě důležitá věc, bez který, když by někdo nevyhledal lékařskou péči, tak by mohl dopadnout velice, velice špatně. Mohl by ztratit život právě chybou, že byl třeba nepokorný tím, že nešel k doktorovi. Ale jsou tady ještě jiný a další věci, bez kterých zase, pokud sadíme jenom na doktora, tak zase to třeba nebude fungovat, protože zase nedostaneme do harmonie jakoby celý ten trojúhelník. Jsou tady zase věci mezi nebem a zemí, které se musí zase dolaďovat. V současné době je velice populární, nebo dostává se konečně velký větší prostor takzvaný psychosomatický medicíně, to znamená medicíně, která nebo celostní medicíně, to znamená medicíně, která bere tělo ve větší šíři, nejenom jako tělo, ale bere prostě už tam i tu duši, o který jsem mluvil. A já si myslím, že další level medicíny je to, že se tam zahrne ještě ten třetí aspekt, o kterém jsem mluvil, aby prostě tělo bylo léčené komplexně v harmonii těch tří živlů, to znamená těch tří elementů, to znamená musíme léčit tělo vitamínama, musíme dělat psychohygienu, aby naše duše byla v pořádku a musíme kultivovat i tu mysl, i to rácio. A toto je prostě cesta zdraví, hovořil jsem o tom. Ale to si myslím, že člověk ještě není, možná až člověk ještě nedospěl
asi tam, aby se zabýval vlastním zdravím do téhle míry. Zatím teda, aspoň pokud hovořím o západním světě, tak, nebo o světě, ve kterém žiju, tak je hodně, hodně orientovaný na tu hmotu, hodně orientovaný na ty léky, na ten princip, když je tam bakterika, tak ji zabijeme antibiotikem a tak dále. Východní medicína tyhle principy samozřejmě ty to vidějí jinak, takže ty jsou daleko dál, ty jsou řekl bych v pořádku, ale zase, ano, pokud se stane opravdu něco vážného, kde je potřeba jakoby nějaká operace nebo tak, tak bez té moderní medicíny se s bylinkou neobejdete. Bylinkou si nenahradíte srdce třeba, že? Takže ono je to o té fúzi, prostě musíme vzít to dobrý z těch obou světů, z té východní medicíny i prostě z té západní medicíny, musíme to dát dohromady a na tom vystavět třeba ten obor celostní medicíny, tak aby člověk byl léčený komplexně. Zázrak nápravy. Využívat klasickou medicínu. Nebát se objevovat a vsadit na alternativní přístupy, které fungují. Hovořil jsem o léčení kameny, fantastická věc a tak dále a tak dále. Plus dostává do harmonie tři elementy člověka. A pokud toto dokážeme, pak není důvod nemít dobrý zdraví. Ale jak říkám, pokud začne haprovat zdraví, je to prostě tlak jednoho z těch elementů na změnu, takže bez změny myšlení to nepůjde. Nelze prostě žít tak, jak člověk žil. Nelze myslet tak, jak myslel, protože ta nemoc, ten zdravotní problém je proto, aby se ten člověk trošku změnil. A ti, co se nechtějí změnit, tak samozřejmě ano, vybrali si. To jejich rácio, ta jejich mysl si vybrala, ne, nezměním se. Tak to tělo zabalí a duše poputuje do nového života a zrodí se do nového člověka, který zase bude tady na té ose, na té cestě ke stvořiteli skládat nové a nové zkoušky, protože tenhle člověk, tahle bytost neuspěla, zklamala. No, tak to je. Tak, a nyní ta nejpodstatnější věc. Častokrát se stane, že oficiální medicína nebo medicína alespoň v tom prostředí, ve kterém žijí, to znamená středoevropský region, zklame při léčení člověka nebo nedokáže prostě už zabránit třeba tomu, co se dostalo do takového stádia, že tam už není třeba možnost ani tý nápravy. Nebo skrze tu medicínu není už možnost nápravy, už je těžký vůbec nejenom něco uzdravit, ale třeba i zachovat to tělo v chodu a tak dále. Pak je zde právě to, co je nejúžasnější na těch příbězích, který se udál mnoha lidem na světě a udál se třeba i mně. Kdy najdete vlastně jakoby další východisko, když už se zdá, že žádný východisko není z vaší situace. Ať už z vaší bezvýchodní situace, špatný situace, ať už je to situace životní, zdravotní nebo to. A tím východiskem není nic jiného než Bůh.
tím východiskem je víra vlastně v ten princip, který můžeme nazývat přírodou, můžeme nazývat univerzem. Bůh je kódový slovo, který vyslovuje po světě miliony lidí. A ono, to slovo, je tím přístupem, ale třeba v mojí zemi spoustu lidí věří spíš na princip vesmíru, na princip přírody nebo na jakýsi princip druhé strany. Takže já vždycky učím, že názvosloví to je jedno. To je jedno, jak tomu říkáte. Ono, vlastně i Bůh, někdo ho nazývá Jehova, někdo ho nazývá Šiva, někdo ho nazývá Bůh, jo, prostě v angličtině God, v jiných řečech jinak. Je to jedno, no, prostě. Energie, to, jak cítíte tuhle druhou stranu, je důležitější možná, než jak ji nazýváte. Tady teda jako to trošku zlehčuju, protože oni slova jsou de facto kódy, jo, takže možná teď jako neříkám tak úplně pravdu, ale já to zjednodušuju, aby se to prostě dobře pochopilo. O tomhle třeba jindy, o síle slova a o kódech. Čili pokud chceme zjednat nápravu těla skrze byť i nějaký zázrak, který je třeba nutný, protože už není, jak by nám bylo pomoženo, pak je dobrý obrátit se na tuhle sílu, na Boha, na sílu přírody, na sílu univerza a věřte mi, pocítil jsem to sám na vlastním těle, že pak se můžou teda dít zázraky, může se změnit váš život, může se změnit zdraví, Creflo Dollar, americký kazatel, ze dne na den vyléčená rakovina prostaty, zmizela. Je to člověk, který hlásá Boha s takovým nadšením a s takovou vehemencí, že já, když jsem ho slyšel poprvé, tak jsem si řekl, wow, to je neskutečný. A pak, když vypráví tenhle příběh, tak pochopíte, že ten člověk je opravdu vděčný za to, že žije, že se zbavil prostě něčeho, co už vypadalo, že bude velice špatný. Takže tohle jsou cesty, po kterých, když se vydáte, ti intuitivnější, ti citlivější, ty samozřejmě po nich jdou, ty cítí tuhle přítomnost, tuhle těží vlastně z tohohle spojení. Ti materiálně založený lidé tu cestu samozřejmě musí hledat, ale každopádně když to někdo zkusí, tak může najít třeba právě i odpovědi, jak se dostat k tomu zdraví, protože spousty lidí se dostanou vlastně na cestu víry v tento princip právě díky špatnému zdraví. A někdy důkazem pro ně je to, že se jim to zdraví zlepší, ale ono je to v současné době ještě trošku jinak, ono jsme zase trošku dál, už nejsme v době Ježíše Krista, nejsme ani ve středověku. Ono to není o tom, jakože, nebo aspoň já to tak cítím, já to tak vykládám, já to tak učím. Ono to není o tom, že jakoby člověk řekne, no dobrý, tak jako bože, super, tak jako jo, tak já tě beru, já tě uznávám a teď mě uzdrav. Jo. A teď prostě jako dobrý, tak já jsem na tebe nevěřil, myslel jsem, že je to kravina. Teď jako teda tak teda seš a teď to zdraví, jo, a hned jako a prostě za týden vůbec. Je to o tom, že jestliže člověk se dokáže naladit na boží přítomnost, tak teprve nastává ta úžasná, krásná cesta za tím zdravím a někdy je to těžký boj a ta bytost o to musí bojovat, tvrdě bojovat a je to tvrdý boj a právě ta přítomnost boží vám dává třeba sílu, dává vám energii a dává vám to zdraví k tomu ten boj si vybojovat, ale není to o tom, že Bůh třeba, i když samozřejmě ano, oblíbená hláška amerických kazatelů God loves you, prostě Bůh vás miluje, ano, je to pravda. Ale hledat cestu k němu si musíte vy.
už to není o tom, jako že tady někdo bude běhat, nebo aspoň budu hovořit za sebe a jako říkat, Bůh tě miluje, prostě uvěř v Boha, ne. Já prostě učím a říkám, že lidi si musí hledat cestu k Boha a Bůh vždycky bude otevřený a vždycky bude milující a vždycky bude třeba odpouštějící, ale zároveň bude právě proto, že člověk už dospěl do určitý úrovně, tak bude dávat tvrdý tresty, bude dávat tvrdý zkoušky a bude přijímat lidi, kteří si to zaslouží, ale teď nechci, aby to vyznělo tak, že on jako přijme jenom nějakou elitářskou skupinu, on přijme prostě kohokoliv. Ale není to o tom, že aby si někdo myslel, že já teď akceptuju Boha a jako budou se dít zázraky, no to vůbec. Je to o tom, že člověk by měl být vůbec vděčný za to, že může žít vlastně, že může být součástí tohohle božského principu. On, kdo ho cítí, kdo cítí ten božský princip, tak chápe, tak chápe. Tím je řečeno vše. Kdo ho cítí, tak chápe. To není potřeba popisovat, protože to někdy ani popsat nelze, nebo prostě nelze to vyjádřit slovy, jak úžasný to prostě je soužití, nebo to cítění té boží existence, té prostě konzistence. Já zase hovořím o Bohu, ale prostě hovoříme třeba o nějakým hříšce, nebo prostě některý lidi mají rádi koncept týhle jakýsi krystalický hříšky, která prostě prochází vším, co je tady, to znamená mnou, křeslem, na kterém sedím, kamenama, zvířatama, prostě vším, vzduchem, zemí. A my jsme vlastně součástí téhle mřížky, to znamená, že všichni jsme jakoby propojení, ale nejenom lidi mezi sebou, ale i s věcma, že jsme propojení se zemí, vlastně s každou molekulou vzduchu. Jo, a tohle je prostě ten boží princip. Některý lidi mají rádi tenhle koncept božího principu, že jsme vlastně propojení jakousi sítí, jakousi mřížkou, takže to je vlastně důkaz toho principu té jednoty a té kreativity vlastně stvořitele. Tak, a tím se vlastně dostávám k tomu, o čem jsem chtěl mluvit. To znamená, jak čerpat zdraví ze zdroje. Zdroj je Bůh, zdroj je ta příroda, zdroj je to univerzum, zdroj je nekonečná hojnost, vůči které vy se můžete otevřít a kterou můžete čerpat. A je to hojnost. Já nehovořím o materiální hojnosti. Pozor, i když samozřejmě jsou zde principy, kde můžeme pracovat skrze Boha i s tímhle a je to tak naprosto v pořádku, protože jak tvrdí Joseph Prince, americký kazatel, bohatství není hřích, má naprostou pravdu. Prostě být bohatý to není hřích. Tam jde spíš o to, co, když jsme bohatí, co s těma penězma uděláme. Takže, jak čerpat ze zdroje? Otevřeme-li se intuitivně božímu principu a s pokorou a vděčností požádáme o léčení, o energii, prostě o cokoliv. Pokud bude naše spojení s tímto principem opravdové od srdce, pak se to bude dít. Ucítíte to jako zázrak na těle prakticky okamžitě. Ucítíte sílu. Někdy třeba, když někoho něco bolí, tak ucítí hřejivý teplo v těch orgánech. Je to neskutečná věc, neskutečná síla, neskutečná krása a neskutečný důkaz, i když já nerad hovořím prostě o důkazech nebo tak, i jako v Bibli všude se píše, jako nechtějte důkaz a tak dále, ale lidi furt to chtějte.
kdykoliv se bavím s někým ze známých, prostě kdo třeba nevěří v tyhle principy, jak říká, ale důkaz, jako důkaz, Boha nikdy nikdo neviděl a tak dále. Tak právě tyhle pocity, právě tohle léčení, to může být tím důkazem, že spojení s tímhle principem je a že my jsme opravdu součástí té úžasné, prostě, já to nazvu třeba rodinou, té úžasné rodiny a že jsme vlastně všichni propojení se vším. To znamená v tom přírodním principu, jak jsem o tom hovořil, i s květinou a prostě s tím okolním prostředím. A jaká je chyba člověka, že se v současné době vyděluje vlastně z tohohle přírodního principu a stává se jakoby, stahuje se vlastně, separuje se vlastně práce s energií, to východní filozofie, východní léčitele a tak dále, ty samozřejmě furt na tomhle jedou, to je všechno v pořádku. Ale ten náš západní princip už se z tohohle úplně vydělil a já si myslím, že teď nastává doba, kdy se k tomu tak trošku vracíme a právě spousta lidí se k tomu vrací skrze vlastně vlastní zdravotní těžký zásadní problémy, kdy objevuje to, že vlastně to tělo není jenom ta hmota, ale že je to vlastně energie. A tu energii lze právě krásně cítit a krásně čerpat od Boha, z té přírody, z toho přírodního principu. A když jste citlivější, ale nemusíte být citlivější, já si myslím, že každý člověk, který dokáže cítit minimálně jako krásno, prostě který se udělá po tom těle, když máte bolesti a ty bolesti najednou ustoupějí, tak to se člověk až dojme prostě, jo. Že si řeknete, ty jo, jako a teď si prostě nemusím vzít ten brufen. Bral jsem si brufen, aby to nebolelo. A najednou, když se napojím na ten princip, tak to nebolí. Úžasný, bez prášku prostě nebolí. Fantazie. Tohle může být pro mnohý lidi důkazem a tohle pro mnohý lidi důkazem je, že tenhle princip prostě funguje. Ale já o tom nehovořím proto, abych nikoho přesvědčoval. To je moje zásadní učení. Nikoho nepřesvědču. Já jenom hovořím, ať už třeba buď o vlastní zkušenosti, anebo o tom, co si myslím, čemu jsem dospěl, v současném stádiu poznání, jakým jsem, a co třeba bych rád předal dál. Ještě v krátkosti bych možná ještě chtěl zmínit osobu, jejíž existence je dokázaná a je to Ježíš Kristus. Existence téhle osoby je dokázaná, protože byla popsaná v X, nebo byly nalezeny knihy z různých částí světa a tam byla popsaná existence tohodle proroka nebo tohodle kazatele nebo prostě řekněme, téhle osobnosti. Ale proč o něm chci hovořit? Já nejsem zrovna zastánce, nebo nejsem velký bojovník za Ježíše Krista, maximálně ho uznávám a tak dále. A jsou tady prostě lidi, kteří léčí skrze jeho energii a tak dále. Jo, to všechno funguje, protože ono je jedno, jaký máte ten přístup k Bohu. Já teda volím radši přístup k léčivé energii Boží, ne skrze Ježíše Krista, já volím tak, jak říkám tomu, přímý přístup, to znamená, že komunikuju, žádám přímo Boha. Nicméně někomu může vyhovovat ta energie a ta osoba Ježíše Krista, protože on byl jakoby člověk. A to někomu může být bližší, že vlastně jakoby ho léčí Ježíš Kristus, protože on je člověk. Já jsem přeci jenom trošku... Mám rád ty koncepty energetický, mám rád koncepty trošku multidimenzionální, takže pro mě přímý přístup ke konceptu Boha je ani ne tak srozumitelnější, ale je mi takový, řekněme, vlastnější. Ale pro spoustu lidí prostě
osoba Ježíše Krista, jakoby léčitele, může být branou vlastně té boží léčivé energie. To znamená, můžete požádat, můžete si představit třeba osobu Ježíše Krista a můžete požádat jeho, aby vás léčil. A tím vlastně otevíráte bránu k léčivé boží energii. Pokud si to někdo představí lépe, tak to jakoby přes člověka, že nedokáže si představit někde nějakou boží energii, nebo vůbec neví, jak tenhle koncept uchytit, protože já říkám, to je naprosto v pořádku, protože tenhle koncept se spíš cejtí, než aby se popisoval, tak jestliže to někdo nedokáže takhle prostě cítit, pak osoba Ježíše Krista je fantastická věc, protože každý si dokáže představit, že sedíte třeba v lese nebo na nějaký mítince nebo na skalním útesu prostě s Ježíšem Kristem a on vás bude léčit tak, jak léčil. To znamená, že na vás položí ruce a vlastně boží energie skrze Ježíše Krista bude léčit vaše nemocné tělo. Výborný koncept, taky 100% funguje a některým lidem zachránil život, spoustu lidí vyléčil, spoustu lidí, když hovořím o feťácích a takových lidech, lidí, kteří chlastali, lidí, kteří prostě kradli a tak dále, tak spoustu lidí vlastně tenhle koncept nebo koncept Ježíše Krista, což je, není nic jiného než koncept boží, vlastně přivedl na správnou cestu, takže fantastická věc. A někdo to třeba může zkusit takhle, skrze Ježíše Krista, jestliže nechce oslovovat třeba přímo Boha, protože Bůh je mu vzdálenější, tak právě proto tady Ježíš Kristus byl, že to byl člověk a vlastně reprezentoval Boha v té lidské formě.